Země se zrodila zhruba před 4,5 miliardou let. O mnoho a mnoho milionů let později vznikly první formy života. Započal tak proces, který vyvrcholil vývojem rostlinstva a živočištva. Nakonec se na naší planetě objevil člověk. Vědci nazvali tuto dlouhou cestu evolucí. Když tvrdíte, že nemáme žádnou jistotu o tom, že existuje něco mimo přirozený svět, pak se mýlíte a já s vámi nesouhlasím. Česká televize uvádí dokumentární film Bible proti Darwinovi. Vědci nemají jediný důkaz, že je Země starší než 6000 let. Jasně řekneme lidem, proč nevěříme v evoluci a proč to odporuje zákonům logiky. Jsou to náboženští fanatici. Teď jsme asi uprostřed diskuse a čeká nás ještě dlouhá cesta. Stanovisko kreacionistů je jednoduše řečeno nesmyslné. Nakonec vyhrajeme. Ve Spojených státech je kreacionismus velmi rozšířen. Největší organizace se nazývá Odpovědi jsou v genezi a v Cincinnati zbudovala muzeum stvoření. Lidé vejdou do muzea skalní průrvou. Chceme tak trochu napodobit část Velkého kaňonu v severní Arizoně. Myslíme si, že ten byl proražen velkými vodními masami před několika tisíci lety. Takže tady začneme. Ročně očekávají 250 000 návštěvníků, hlavně dětí. Nejčastější otázky zní, jak se mohla všechna zvířata vejít na Noémovu archu, kde se vzalo tolik vody, že zatopila celý svět? Budeme na ně odpovídat podle písma svatého, ale i podle vědeckých poznatků. Tady máme zcela unikátní exponát. Je to velmi důmyslně vyrobený animovaný model dravého dinosaura, nalezeného ve státě Utah. Pohybuje se velmi realisticky a dokonce mrká očima. Dinosauři měli dlouhé ostré zuby a drápy ještě před vyhnáním lidí z ráje. A měli je prostě proto, aby mohli otevírat tvrdé skořápky, ale nevyvinuli se u nich postupně. Prostě je měli od samého počátku stvoření. V oné rajské zahradě zřejmě žili dravci vegetariáni. Je zarážející, kolik lidí tento názor sdílí. Zájem o muzeum byl ohromný už v době, kdy se začalo stavět. A sponzoři přispěli částkou $25 milionů. V muzeu stvoření uvidíte spoustu zajímavých věcí. Evolucionisté použili dinosaury jako důkaz, že evoluce trvala miliony let. Ale my chceme naopak ukázat, že pravdu lze najít v Bibli. Už na začátku je v ní psáno o všech možných druzích živočichů a dinosauři byli stvořeni 6. den, to znamená, že žili v téže době jako lidé. Tamhle můžete vidět, že vedle nich jsou děti. A mnohé hned napadne, počkejte, to nejde dohromady. Lidé a dinosauři, to jsme se ve škole neučili. A začínají o tom přemýšlet. Ale uvidí tady mnohem více vědeckých důkazů, které potvrzují to, co stojí v Bibli. Kreacionisté věří všemu, co je v písmu svatém zapsáno. Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi a 4. den byly stvořeny hvězdy, tedy i planety. Jsou proto o něco mladší než Země a to je také téma, o kterém diskutujeme v rámci našich výukových a výchovných programů. Využíváme tyto moderní technologie, abychom sem přilákali lidi, kteří si poslechnou pravdivé poselství Bible. A současně jim dokážeme slabiny evolučního pohledu na svět. Evoluční teorie, kterou se kreacionisté snaží vyvrátit, byla publikována před téměř 150 lety Charlesem Darwinem. Ten studoval teologii a měl před sebou dráhu venkovského pastora. Pak ale v roce 1831 přijal nabídku, aby se účastnil plavby kolem světa na lodi Beagle. Darwin tuto cestu využil k pozorování exotických druhů rostlin a zvířat. Zápisky a kresby dosvědčují, jak se vyvíjely jeho názory, které pak nesmírně ovlivnily celý svět.
Myslím si, napsal opatrně do svého deníku, kde nakreslil vývojový strom, že se kreacionisté proti tomu budou bouřit. Jeho teorie spočívala v tom, že každá živá forma na Zemi měla společného předka a že vše živé se vyvinulo z téže buňky postupným přizpůsobováním. To byla velmi převratná teorie. Na ní pak byla vybudována moderní přírodověda, ale někteří ji stále zpochybňují. V posledních desetiletích přinesla věda důkazy o tom, že život je ve své prapodstatě, tedy na molekulární úrovni, neuvěřitelně složitý. Procesy probíhající v buňkách jsou uskutečňovány s nadsázkou řečeno velice elegantními a nesmírně důmyslnými mechanismy. Jestliže tedy někdo o pravdivosti Darwinovy teorie evoluce není zcela přesvědčen, pak si přirozeně musí připustit, že taková funkční složitost a dokonalost musela být prostě zkonstruována, nebo chcete-li stvořena. Michael Behe studuje nitrobuněčné reakce v bakteriích a odmítá myšlenku, že by se takovéto systémy mohly vyvinout samovolně. Na to jsou příliš složité. Označuje to jako neredukovatelnou komplexitu, tedy složitost, kterou už nelze zjednodušit. Neredukovatelný komplexní systém se skládá z různých částí a výsledkem jejich vzájemné součinnosti je určitá funkce, která by neexistovala, kdyby tyto části působily samostatně. Když odeberete jediný dílec, jedinou část, pak celý systém přestane fungovat. Jako příklad mohu uvést obyčejnou pastičku na myši. Ta se skládá z pružiny upevněné na malé podložce, z klopce, pojistky a trnu pro návnadu. Když odstraníte kteroukoliv součást, pak žádnou myš nikdy nechytnete. Je velmi obtížné si představit, jak by takový neredukovatelný komplexní systém mohl vzniknout postupnou evolucí, kterou předpokládá Darwinova teorie. Behe kritizuje evoluční teorii v populární knize Darwinova černá skříňka. A v ní také uvádí svoji vlastní teorii, kterou nazval inteligentní plán. Termín inteligentní plán používám v tom smyslu, že příroda je podle mého názoru výsledkem rozmyslného záměru a účelného plánování. A není tedy nahodilým produktem hry přírodních zákonů. Proti šíření této teorie vede dlouholetý boj anglický vědec Richard Dawkins. Není přece možné tvrdit, našli jsme mezeru v evoluční teorii a z toho jasně vyplývá, že všechno vzniklo na základě nějakého inteligentního plánu. A navíc, nová koncepce mezeru nijak nevyplňuje. Když je jedna teorie mylná, proč by měla být ta druhá správná? Musíte si ihned položit otázku, jaké jsou důkazy ve prospěch té druhé teorie. A odpověď zní žádné. Naprosto žádné. Většina Američanů to ale zřejmě vidí jinak. V nedávném průzkumu se ukázalo, jak málo lidí je o pravdivosti evoluční teorie přesvědčeno. Na podzim roku 2005 se soudní tribunál v Harrisburgu v Pensylvánii zabýval návrhem, zda má být teorie inteligentního plánu vyučována v hodinách biologie. Zájem veřejnosti o proces byl velký. Obě strany angažovaly známé právníky a ti skřížili své papírové meče. Střední škola v pensylvánském Doveru chtěla novou teorii zařadit do učebních osnov jako alternativu evoluční teorie. Soud to ale nepovolil s poukazem na to, že inteligentní plán není vědecky podložen. Mezi koncepcí inteligentního plánu a kreacionismem není ve skutečnosti vůbec žádný rozdíl. Ve Spojených státech je ovšem ústavou zakotvena odluka církve od státu a proto se kreacionismus ve státních školách nemůže učit. Ale když se to pojmenuje teorie inteligentního plánu,
pak je to povoleno. Je to ovšem jenom úhydný manévr, který nám podsouvá, že jde o vědecký názor a nikoliv o náboženství. Není to tak. Je to náboženství. Dlouho se soudilo, že kreacionismus a teorie inteligentního plánu jsou čistě zámořskou záležitostí. Ale v letošních studijních plánech 2 německých škol jsme objevili, že se v hodinách biologie probírá i boží slovo. Na našem gymnáziu se studenti učí jak evoluční teorii, tak i koncepci inteligentního plánu a kreacionismu jako alternativních možností vzniku světa. Je to první křesťanská škola, která získala státní akreditaci. Archa byla dost velká pro všechna zvířata, neboť Noé musel vzít na palubu nějakých 17 000 obratlovců a mnoho příbuzných druhů mohlo přebývat vedle sebe. A necestovali nijak dlouho. Klima bylo ustálené a zvířata mohla žít kdekoliv. Také světadíly byly uspořádány jinak než dnes. Před potopou neexistoval žádný pohyb kontinentů. A tak jsou studenti vedeni k tomu, aby Darwinovy myšlenky odsunuli na vedlejší kolej. Je pravda, že nás učili, abychom věřili spíše ve stvoření než v evoluční teorii. Předpokládalo se, že když budeme číst Bibli, tak dojdeme k závěru, že náš svět stvořil Bůh. A to přesně tak, jak je to tam napsáno. A tak se modelový vývoj života dokládá na příkladech zvířat, které byly vzaty na Noémovu archu. A také, že člověk a opice neměli žádného společného předka. To není biologie, to je kreacionismus. Ale nejsou to jenom soukromé ústavy, které mají takováto zvláštní privilegia. Na střední škole v Gießenu vyučuje biologii Wolfgang Mayer. Osobně zastávám teorii o stvoření. A mimo předepsaný výukový plán učí i svou vlastní představu. Přednáším studentům velmi stručný úvod do obou teorií a ke každé uvádím komentář. Tedy jak kreacionistický pohled, tak i evoluční model. Takže náboženství v hodině biologie, to je docela zvláštní přístup. Základem školní výuky by měly být přírodní vědy a nikoliv kreacionistický pohled na svět. Nehledě na některé nedostatky je evoluční teorie stále nejúplnějším vysvětlením původu druhů, včetně člověka. Mayer používá na státní škole učebnici biologie, která vypadá docela nevinně, ale ve skutečnosti zpochybňuje Darwinovy myšlenky. Nakoupili jsme jich dost pro celou třídu. Nebylo ovšem jednoduché dostat je na státní školu, protože to není úředně schválená učebnice. Jeden z jejich autorů, Reinhard Juncker, žije v malebném městečku ve Schwarzwaldu. Samozřejmě, že jsme velmi rádi, když se naše učebnice používá k výuce biologie. Naším cílem bylo, aby každý učitel měl možnost seznámit studenty se všemi nejnovějšími argumenty. Koncepce inteligentního plánu vznikla ve Spojených státech se záměrem zavést kreacionismus do školní výuky. Před několika lety vznikla organizace, která propaguje inteligentní plán jako určité politicko-sociální hnutí. Má sídlo v Seattlu. Odtud řídí veřejné debaty a rozšiřují se knihy a filmy pojednávající o populárních vědeckých námětech. Název zní celkem neutrálně Institut objevů. V jeho aktivitách nelze rozpoznat žádnou křesťanskou propagandu. Hlavním cílem je přesvědčit co nejvíce lidí, že Darwinova teorie je mylná. Ředitelem ústavu je Bruce Chapman. Máme svůj program a snažíme se pouze oslovit lidi, kteří mají pochybnosti. Vídeňský arcibiskup, kardinál Schönborn, řekl jednou Chapmanovi, že by rád veřejně prezentoval vztah katolické církve k evoluci a Darwinovi. Chapman mu přislíbil pomoc a v létě roku 2005 otiskl Schönborn článek v New York Times.
Původně chtěl napsat jenom jakýsi dopis americkým kněžím, ale pak jsme se domluvili, že daleko účinnější by bylo napsat úvodník. A nabídli jsme mu, že naše oddělení pro styk s veřejností mu s textem rádo pomůže. Tím, že Vatikán před několika desítkami let evoluční učení uznal, domnívala se veřejnost, že katolická církev svoji bitvu o biblický příběh božího stvoření prohrála. Ale arcibiskup se snažil objasnit, že církev dnes uznává Boha i Darwina. Článek vzbudil velkou pozornost. Papež Pius XII. Ve svém často citovaném textu napsaném v roce 1950 říká: tělo se mohlo vyvinout v důsledku evolučních procesů. Naše víra nám však praví, že duch byl stvořen přímo Bohem. To je ovšem dogma, které nemůže být exaktně vědecky prokázáno na základě přírodních věd. Doufám, že mohu k těmto záležitostem, které se dotýkají nás všech, zaujmout určité stanovisko. To je ve svobodné společnosti výhradní právo každého, kdo se diskuse účastní. Jsem rád, že to bylo popudem k velmi užitečné debatě, i když to někoho může popudit. Po otisknutí Schönbornova článku se stala problematika vývoje života ústředním tématem diskusí také v Evropě. Na Salzburské univerzitě proběhla po mnoha letech první debata o reálnosti evoluční teorie. Jak se mohlo ptačí pero vyvinout z rybí šupiny a jaký význam to mělo pro plazy? Podle mého názoru je to jenom domněnka, která není podložená žádnými reálnými fakty. Někdo si to prostě vymyslel a vy to jenom stále pasivně opakujete. Podle mne tu jsou podstatné rozdíly, například měnící se tvar ptačího zobáku. Jednou je kratší a tlustší, jindy delší a tenčí. To je typický doklad mikroevoluce. Ale něco jiného je vznik čelistí se zuby ze zahnutého zobáku. To nemůže být vysvětleno jen na základě proměn existujícího materiálu. To vyžaduje zcela novou interpretaci. U tak závažného problému musíte ovšem znát nejnovější vědecké nálezy. Mohu pokračovat? To je skandální. Diagram, který tu ukazujete, je nejméně 40 let starý. Je vám známo, že věda už poněkud pokročila? Zcela jasně prohlašuji, že si toho vědom jsem a rád bych zde citoval včerejší slova pana profesora Adama. A je skutečně skandální, že Salzburská univerzita připustila, aby zde vystupovali takoví fanatici, jako je pan Juncker. Moje tolerance končí ve chvíli, kdy je věda zcela ignorována. Já se veřejných debat s takovýmito lidmi neúčastním, protože to jenom zvyšuje jejich hodnověrnost. Pokud diskutuje skutečný vědec s kreacionistou, pak by v jistém smyslu měl vyhrát všechno, co se vyhrát dá. Kreacionista skutečně nemůže zvítězit, protože nemá pro svá tvrzení důkazy, ale může vzbudit zdání, že debata je smysluplná. Podívejte se na mne, řekne ten člověk potom. Diskutuji o evoluci s uznávaným vědcem. Takže naše setkávání má nějaký význam, je to tedy odborná diskuse. Ale ona to není žádná odborná debata. A pokud s takovými lidmi diskutujete veřejně, pak vyvoláváte mylný dojem, že je o čem diskutovat, že jste na jedné lodi. A to je důvod, proč to nedělám a dělat nebudu. Řada politiků po celé Evropě se takové diskusi ale nebrání. Annette Schavanová, německá ministryně pro vzdělávání a výzkum, rovněž tvrdí, že takovou rozpravu vítá. Známá holandská politička Maria van der Hevenová podpořila teorie inteligentního plánu v parlamentu. V Itálii se o to též pokusila bývalá ministryně školství Letizia Moratiová, ale neuspěla. Hlavním nedostatkem celé debaty je, že lidé, kteří hájí koncepci inteligentního plánu, nemají dostatečné přírodovědné vzdělání.
A biologové se inteligentnímu plánu buď vysmívají, nebo jej ignorují. Problém jeho zastánců je, že užívají vědeckou terminologii a formulují komplexní úvahy, ale ve skutečnosti jen propagují náboženská dogmata. Když zavítáme na krátkou návštěvu k Michaelu Behemu do Pensylvánie, je hned jasné, na koho se odvolává, když mluví o velkém konstruktéru. Ačkoliv je všechna argumentace inteligentního plánu pečlivě vedena tak, aby nesrovnávala Boha s tvůrcem, Behe vždy svou víru přiznává. Konstruktér života byl pravděpodobně nadpřirozený. Film, vyrobený v Institutu objevů, zprostředkovává biologické procesy způsobem, který je v zásadě správný. Na konci profesionálně udělaného snímku však diváci nabudou dojmu, že jen těžko se to všechno mohlo vyvinout samovolně, tedy evolučním procesem, a v té chvíli uvedou autoři filmu na scénu nadpřirozeného konstruktéra. A semínko pochybnosti je zasetlo. V posledních 10 letech jsme vydali mnoho knih a skript a uspořádali jsme řadu setkání a konferencí, takže jsme dostatečně informovali veřejnost. A ta chce o této problematice vážně debatovat. Ale čeho chtějí lidé hlásající ideu inteligentního plánu ve skutečnosti dosáhnout? Během krátkého rozhovoru je to ihned jasné. Očekáváme od vědy, že se stotožní s křesťanstvím a že k němu nebude zaujímat nepřátelský postoj. Na tomto návrhu není nic špatného. Ale jaký by to mělo smysl? Nebyl snad požadavek oddělení náboženství od vědy základním předpokladem bouřlivého rozvoje vědeckého výzkumu? Nedošlo snad právě díky nezávislému myšlení a svobodnému bádání k významnému pokroku společnosti? Vraťme se však o několik let zpět. V roce 1999 uniklo z Ústavu objevů interní prohlášení nazvané Strategie rozštěpení a objevilo se na internetu. V tomto dokumentu byly formulovány základní cíle pro příštích 5 let. Veřejná diskuse mezi teoretiky inteligentního plánu a darwinisty a prosazení zásadních informací do sdělovacích prostředků. S potěšením mohu prohlásit, že jsme dosáhli mnoha věcí, kterých jsme dosáhnout chtěli. Věříme, že v této debatě vyhrajeme. A vyhrát můžeme pouze tehdy, když přesvědčíme nejenom lidi ještě nerozhodné, ale i své protivníky. Ústav objevů předpokládá, že v budoucnu by měl být vědecký výzkum podřízen církvi, podobně jak tomu bylo ve středověku. Teorie inteligentního plánu se má stát převažující doktrínou ve vědě a prolnout do našeho náboženského, kulturního a veřejného života. Nezávislé vědění má být nahrazeno teistickým výkladem a základem veškeré vědy téze, že příroda a člověk byli stvořeni Bohem. Největší finanční podporu dostali od Howarda Amundsona a Howarda Amundsona juniora. Ti zdědili ohromný majetek po svých předcích, kteří po dlouhá léta působili v bankovním sektoru. Howard Amundsen mladší je podle magazínu Times února 2005 jedním z nejvlivnějších křesťanských aktivistů ve Spojených státech amerických. Šířit tuto strategii rozštěpení a prohlašovat: věnujeme příštích 5 let na to, abychom se dostali do škol, a pak 20 let, aby se to rozšířilo po celé zemi, tak to je totéž jako prosazovat politický směr, třeba socialismus nebo neokonzervatismus. Tímto způsobem se vedou politické kampaně, ale tady jde přece o vědecký názor. Buď je evoluce pravdivá, nebo není. Buď je to prokazatelný fakt, a nebo ne. To ovšem musí být rozhodnuto vědeckými metodami. Agitace je zaměřena na americkou veřejnost tak, aby změnila své smýšlení.
Myslím, že jejich cílem je vytvořit fundamentalistický křesťanský národ. Zdá se, že současná politická situace ve Spojených státech tyto tendence podporuje. Američané jsou velkorysí, odolní a čestní nejen proto, že máme víru v sebe, ale také proto, že se víry držíme. Bůh žehnej Americe. Za Bushovy vlády zažívají američtí kreacionisté nebývalý rozkvět. Ale nejenom ve Spojených státech lze zaznamenat vzrůstající příklon ke kreacionismu. Hnutí pod heslem Odpovědi jsou v genezi se už prosazuje i v Evropě. Nedávno uspořádali svoji největší mezinárodní konferenci v anglickém městečku Swanwick. Naším cílem je rozšířit obzory těm lidem, kteří o to mají zájem. Setkání jsme nazvali Stvoření bez výhrad, protože bezvýhradně věříme, že skutečně správný názor na vznik světa lze získat jenom v Bibli. Po dlouhý čas se zdálo, že teologové souhlasí, aby byla Bible vykládána v metaforách. Náklady na tuto konferenci činily kolem 60 000 liber. Na program Odpovědi jsou v genezi se ročně vynakládá 500 000 liber. Jak už jsem se zmínil, 30% té sumy získáváme prodejem našich propagačních materiálů a 70% dostáváme od sponzorů, kteří vidí, že děláme dobrou práci a proto nás podporují. Podívejte se třeba na naši webovou stránku. Je velmi populární. Každý den ji navštěvuje téměř 45 000 lidí. Na tomto sympóziu vystoupili řečníci z celého světa a jejich vědecké názory byly mírně řečeno pozoruhodné. Myslím si, že přirozený vývoj, kterého si Darwin povšimnul, v zásadě funguje. O tom není pochyb. Umělý výběr funguje také. Takže můžeme vyšlechtit psa s krátkými nebo s dlouhými končetinami, anebo psa s krátkou nebo dlouhou srstí. Ale můžeme vyšlechtit psa, který by létal jako pták? Nemůžeme. Okřídleného psa nelze vytvořit jednoduše proto, že geny pro křídla a pro všechno, co s létáním souvisí, nejsou v psím genomu. Takto poutavě a zábavně podaná vědecká vysvětlení posluchače jistě přesvědčí. Jednoduché formulace namísto suchopárných sporů o detailech. To je způsob, jak přilákat do tábora kreacionistů mladé lidi. Kdo se chce dozvědět více o omylech přírodních věd, může si ve velkém knihkupectví zakoupit knihy nebo filmy. Prodávají se za vyšší ceny, protože je v nich zahrnut i jakýsi sponzorský příspěvek. Ale spřízněné duše to zaplatí rády. I malé děti by měly uvěřit, že lidé žili současně s dinosaury. A kdokoliv tvrdí opak, je ošklivý člověk. Tak jako tento upjatý a necitelný učitel přírodopisu, který si troufá vyvracet Bibli. Na obrázcích je doloženo, že do Noémovy archy se pohodlně vešli všichni. Nejsem zastáncem evoluce a nevěřím, že tak složité struktury a enzymy, které jsou v živých buňkách, že to všechno mohlo vzniknout náhodně. I kdyby Země byla milionkrát starší, to je jistě neuvěřitelnější, než věřit ve Stvořitele. To je můj názor. Evoluční teorie je velmi komplikovaná, zatímco biblický světonázor je pochopitelný snadno. To vysvětluje, proč rostou řady jeho vyznavačů. Přijeli jsme, protože jsme křesťané a chceme se o stvoření dozvědět víc. A odkud jste? Ze Shetlandských ostrovů. Je to asi 300 kilometrů od Aberdeenu, trvá to sem 14 hodin. Dojeli jsme sem asi tak ve 4. Byla to celkem dlouhá cesta. Přijela jsem na konferenci, abych něco slyšela o stvoření a o novém kreacionistickém výzkumu. A odkud jste? Jsem z Holandska.
Rád bych vás přivítal na první mezinárodní konferenci a popřál všem hezký pobyt a mnoho radosti. Jsou tu mezi námi zástupci z Belgie, Kanady, České republiky, Francie, Německa, Holandska. Tomuto pestrému publiku vysvětlují kazatelé svoje názory na svět. Teorie evoluce, příčina všeho pozemského zla, byla mnohokrát prokleta. Účastníci byli vyzváni, aby je odmítli. Náboženské shromáždění se soustředilo i na všeobecné zavržení homosexuálů, emancipovaných žen a celé moderní společnosti vůbec. Za to všechno ovšem může Darwinova teorie evoluce. Ken Ham je strhující řečník. Bible prý není vědecká publikace. A já říkám, to jsem rád, protože vědci mění názory každý rok. Kdyby Bible byla opravdu vědeckým textem, byli bychom na tom špatně. Je to tak? Lidé se ptají, kam se poděla všechna ta voda z potopy světa? Dívali jste se někdy na snímky země z vesmíru? A co jste viděli? Hlavně vodu, takže kde je nějaký problém? Měli by se nad sebou zamyslit. Ham ve svém vystoupení postupně posluchače zastrašoval. Zavržení Bible vyvolá boží hněv a přijdou teroristické útoky Al-Kaidy, tornáda a tsunami, které způsobí mnoho obětí, podobně jako v minulosti nacionální socialismus Adolfa Hitlera. Tomuto varování pozorně naslouchali zejména mladí lidé. V Genezi je zapsáno tolik úžasných věcí a tady na konferenci se potkávám s mnoha lidmi, hovořím s nimi a dozvídám se mnoho užitečného. Je to krásný pocit velkého vzájemného porozumění. Je tu cítit takové nadšení lidí pro evangelium. Otevřel mi oči. Dnes vidím některé věci úplně jinak a mnohem lépe. Malebné městečko Hattem v Nizozemí. Sem jsou často zváni angličtí kreacionisté. Jedním z jejich hlavních mluvčích je Philip Bell, který pravidelně pořádá celá přednášková turné. To je věc diskuse. Je třeba o tom stále mluvit. Někteří lidé jsou ovšem zmateni. Vím, že v naší zemi je řada evolucionistů, kteří nechápou, proč tolik lidí věří ve stvoření nebo v teorii inteligentního plánu. Ale BBC uspořádala anketu, ve které se ukázalo, že 4 z 10 lidí ve Velké Británii evoluci odmítají. Někteří jsou z toho zklamáni, jiní, jako třeba já, se zase diví, proč tolik lidí neuznává evoluci, kterou se po tolik generací ve škole učili. Mnoho lidí si o mě myslí, že věřím pouze v náboženství. Je to pravda, věřím. Každý má přece určitou víru nebo ideologii. Přednáška vyvolala hlubokou nedůvěru ve vědecká fakta. Věda je nespolehlivá, protože stále vyvolává nové a nové otázky a vědecké přístupy se v průběhu zkoumání často mění. Ale Bible je něco stálého, na tu se můžeme spolehnout. Bell obratně zkrátil věk Země z nějakých 4,5 miliardy let na 6 000 roků. Zárukou pro toto tvrzení jsou slova Bible, která se nezměnila po staletí. Ve světě, který je stále složitější, je tento druh jistoty jako návrat domů, zvláště pro mladé lidi. Jak si myslíte, že je Země stará? No, myslím, že docela dost. Domnívám se, že asi tak 6 000 let. To říká přece každý. Věřím Bibli, takže je to určitě 6 000 let. A vy? Já s ní souhlasím. Myšlenky inteligentního plánu a jeho pravzoru kreacionismu se šíří po Evropě. Překvapující úspěch, který učení zažívá ve Spojených státech, se teď začíná přelévat na starý kontinent. Podle nedávného průzkumu je v Německu o pravdivosti evoluční teorie přesvědčeno jenom 61% lidí. V mnoha evropských zemích to může způsobit velké problémy.
Může to podkopat velkou část toho, co bylo díky vědeckému a sociálnímu pokroku dosaženo za posledních 100 let. Křesťanští fundamentalisté, kteří své věroučné představy předkládají jako přírodní vědy, pronikají do učebních osnov. A školské úřady předtím zavírají oči. Ty školy, kterých se to týká, se jakékoliv publicitě vyhýbají. Sami chtějí stát stranou jako sekta a buď se to bude tolerovat, nebo ne. Očekával bych, že stát využije svého práva a v soukromých školách, které mají akreditaci, tomuto druhu sektářství zabrání. Taková škola představuje i v tom nejširším pojetí a chápání demokracie výrazně fundamentalistické zaměření. Je to o to smutnější, že děti jsou jako nepopsaný papír a lze je velmi snadno ovlivnit na celý život. Při skládání jednotných závěrečných zkoušek nebo při přijímacích testech na vysoké školy budou mít tito studenti značné neznalosti v přírodovědných předmětech. Pro mne je to naprosto jasné, tyto děti byly oklamány. Autor německé kreacionistické učebnice Reinhard Juncker zřejmě nikoho klamat nechtěl, přestože ignoruje řadu nezvratných vědeckých faktů. Osobně jsem přesvědčen, že pravda o stáří země je řečena v Bibli. To znamená, že je to asi 10 nebo 20 tisíc let. Bible to přesně nespecifikuje, ale jisté souvislosti naznačují mnohem menší stáří země, než se obvykle uvádí. Učitel biologie, který používá Junckerovu učebnici, v tom také velký problém nevidí. Jestli to školské úřady rozhodnou, tak se tomu samozřejmě přizpůsobí. Konec konců evoluční teorii učím také. Ale když chcete něco kritizovat, musíte se o tom alespoň zmínit. Takže to zařadím do studijního plánu. Jde tedy o spravedlivou vyváženost obou koncepcí? A nemohlo by to vést až ke ztrátě autority učitele? Učitel, který nám říká, že věří ve stvoření světa, tak ovlivňuje názory všech žáků ve třídě. A já si myslím, že my pak také začínáme věřit v nějaké stvoření, protože když si to myslí náš učitel biologie, tak má pravděpodobně pravdu. Už jenom proto, že je to náš učitel. V hodinách biologie by měl být dán důraz na přírodní vědy. Jejich posláním je porozumět a vysvětlit podstatu hmotného světa, ale mimo to existují ještě jiné věci, které jsou pro lidi důležité. Nemůžete vysvětlit, proč dnes narozené dítě jednou řekne slůvko já. Nemůžete vysvětlit, že se narodilo jako kterýkoliv živočich na zemi, ale že tento človíček jednoho dne řekne já. A toto já vyplyne ze stejné skutečnosti, že může také říci ne. A to všechno naprosto přesahuje svět přírodních věd. A právě na to oni poukazují. Nevysloví tedy přímo slovo stvořitel, protože to je příliš jednoznačné, ale tvrdí, že onen hlubší smysl světa nemůže věda zcela postihnout. Chápeme, že věda vysvětluje, jak svět funguje. Ale také víme, že nemůže odpovědět na otázku proč. Proč jsme tady? Proč existuje vesmír? Nemůžeme dokonce odpovědět ani na to, jak správně prožít svůj život. Na to věda nemá odpověď, ale mnozí na tyto otázky odpověď potřebují. Lidé se hlavně zajímají o vysvětlení složitosti našeho světa. Může to být skutečně jen výsledkem náhodných vývojových procesů? Vždyť všechno vypadá, jako by to bylo velmi dobře sestrojeno. Jaký to má smysl? Je zatím nějaký záměr? Stvořitel? Kreacionisté chtějí vyvolat dojem, že přírodovědci tyto otázky přehlížejí. Ale věda je nezavrhuje. Teologie i filozofie na tyto otázky mají přesvědčivé odpovědi, které nejsou v rozporu s Darwinem.
Záležitosti, ke kterým má církev co říci a měla by o nich hovořit bez obalu, jsou filozofické otázky. A ty nemohou být nikdy odděleny od striktně vědeckých otázek. Když v roce 1996 papež Jan Pavel II. Hovořil o evoluční teorii, tak prohlásil, je to víc než jen pouhá hypotéza. To je nahony vzdálené od křesťanského fundamentalismu. Je dosti smutné, že kreacionismus je tak zpozdilý. Nelze přece zaměňovat dvě hlediska. Když budu předpokládat, že Bůh stvořil svět, čemuž já hluboce věřím a je to základním kamenem mé víry, tak to ale neznamená, že musím z Bible odvozovat, že svět je starý pouze 6 000 let. To jsou dvě věci, které se nesprávně směšují, což ve skutečnosti v katolické věrouce nemá žádnou podporu. Kdokoliv dosazuje Boha kamkoliv, kde nelze nalézt vědecké vysvětlení, oslabuje důvěryhodnost obou stran. Je mnoho věcí, kterým ještě nerozumíme, ale nemůžeme to vzdát a říct. To je hrozně složité, to musel stvořit Bůh. Musíme říkat, dobře, je to strašně komplikované, tak do práce. Přestaňme být líní, pustme se do toho a ono se to podaří. Kreacionistické organizace rostou po celém světě a je potěšitelné, že Bůh takové počínání podporuje dokonce i v Evropě. Za posledních 6 let se řady našich příznivců zvýšily 3krát. A zvyšují se sponzorské dary, vydávání knih, zvyšuje se počet lidí, kteří odebírají naše časopisy, nebo těch, kteří chodí do kostela. Naše knihy vycházejí v 10 000 nákladech, naše internetové stránky mají obrovský dopad. Určitě patří mezi lidmi k těm nejoblíbenějším. Vím, že naše knihy jsou dostupné i ve školách, nejméně po jednom výtisku v každé knihovně. V jakém rozsahu je však jednotliví učitelé používají, to skutečně nejsme schopni odhadnout. Bylo vykonáno hodně dobré práce a mnozí lidé přicházejí se spoustou podnětných nápadů a názorů. Chce to samozřejmě ještě nějaký čas. V Evropě to bude podle mého názoru probíhat stejně jako v Americe. Oddělení náboženské víry a vědeckého bádání přispělo k mnoha významným objevům. Stalo se základem, na němž byla vybudována moderní Evropa. Ti, kteří tuto skutečnost zpochybňují, riskují, že se navrátíme o stovky let nazpět. České znění připravili Jaromír Meduna, Jana Hrušková, Jan Wagner, Vladimír Kudla, Petr Šíma, Jan Slabý, Josef Kušnír, Zuzana Trimlová, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Milan Pér. Česká televize 2007.